Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a právě se nacházíme na test serveru. I když tady na tom test serveru si toho až tak moc dneska ukazovat nebudeme, ale má to taky svůj důvod, proč tady jsme. K tomu se ke všemu ještě postupně dostaneme. Napadlo vás někdy, jaký by to bylo mít prémiovou T34? A teď nemyslím t 3485 ku a potom teda prémiová T3485MK anebo Rudy ale tu klasickou T34 na pátým týru, ale jako prémiovou. No pokud vás napadlo, jaký by to mohlo být, tak právě dneska se na takovej tank podíváme. Možná o tom totiž nevíte, ale na test serveru už je vlastně přidaná ve hře, akorát si s ní ještě nikdo nemůže zahrát. Pravděpodobně se teda testujete teprve a později třeba přijde do hry v podobě, že se bude získat třeba za nějakou misi, anebo bude koupit v prémiovém obchodě. Tím, že je to pátý týr, tak mám takový podezření, že to bude za nějakou tu misi. No ale abychom si hnedka teďka ukázali, že opravdu takový tank už na té serveru je a že tady jen tak neplácám a nevymýšlím si prostě nějaký úplný nesmysly. Přejdeme teďka do kasáren a budeme chtít naverbovat novýho člena posádky. Tady si potom vybereme sovětská vozidla, vybereme si střední tanky a pokud půjdeme přímo mezi jednotlivý tanky, můžeme tady najít T-34S. A to je právě ona. Napadá vás, co vlastně to S znamená? Tentokrát to neznamená nějaký speciální dělo, ale znamená to, že by měla být víc pancéřovaná, dalo by se říct. No, já myslím, že pochopíte sami, jakmile se podíváme na její obrázky, takže pojďme na to. No a tady už ji můžeme vidět v celý svý kráse. Tohle je ta prémiová T34. Podívejte se na ty boční pancíře, jak zakrývají ty pásy, jak jsou ty pancíře jakoby skosený. Vypadá to naprosto úžasně a ty pancíře můžeme vlastně vidět i kolem dělat, což je hodně zajímavý. Na první pohled to připomíná BTSV, což je tank, který jsme si tady ukazovali už před hodně dlouhou dobou, je na třetím týru a je pěkně drahej. No v případě tady té T-34 to snad tak hrozný nebude. Já mám teda takový tušení, že bychom je mohli získávat časem za nějakou tu misi. Ale uvidíme, pokud to tak opravdu bude, tak samozřejmě i pak za tu misi získám. A potom si ji společně podrobně ukážeme. Pokud se ale podíváme na to, jak vypadá, tak vypadá naprosto úžasně. A já už teďka jsem si ji oblíbil. Ale je mi úplně jedno, jaký bude mít parametry. Už prostě teďka vím, že ji budu muset mít. Že ji budu muset získat. A nebo po případě koupit, pokud bude jenom v prémium obchodě. Jak už vyplývá z toho, co jsme si tady zatím řekli, tak tady ten tank se teprve testuje. Takže jeho finální parametry ještě nejsou úplně jasný. I přesto, ale nějaký ty parametry už teď má. No a my si je tady společně řekneme. Dělo na tady tom tanku nepřináší žádnou zásadní změnu. Je podobný jako má klasická T-34, ne-li úplně stejný. Pokud se podíváme na jeho poškození, tak na ránu tady máme 110 a průbojnost je na AP 120, což ale vypadá docela pěkně. Zvlášť na pátém týru těch 120 by nám mělo stačit i na šestkovém týru. Si myslím, že to ještě tak jde, i když některé ty těžké tanky už neprobijeme. No a mezi sedmičkama samozřejmě to nebude nic moc. Na goldový munici by snad mělo být 150, s tím už i mezi těma šestkami bychom si bez problémů poradili. No a mezi těma sedmičkama i tak něco málo bychom asi prostřelili. Občas teda tady ten tak bude muset nabít tu goldovou munici, hlavně pokud zrovna bude mít smůlu na matchmaking. Rychlost palby by měla být 15 ran za minutu, což znamená, že tady ten tank vystřel hodně rychle a byla by to taková ta klasická rychlopalka, na kterou ale jsme u T-34 zvyklí. Čas zaměření 2,3, což je takový ten průměr a přesnost 0,43. No ta přesnost je dost slabá, aspoň že to střílí rychle a když jednou dvakrát netrefíme, ještě se nic neděje. Kdo je zvyklý na dělo z T-34, tak si myslím, že bude celkem spokojený, protože to dělo vypadá hodně podobně. Pokud tam jsou nějaký rozdíly, můžete mi to ještě tak napsat do, do komentářů. Já přeci jenom s tou pětkou T 34 až tak moc her odehraných nemám, takže vlastně ani nevím. Ale myslím si, že s tím tankem budu mít o dost víc her, pokud opravdu do hry nakonec přijde a bude nějak rozumně získatelný. Pojďme se ale podívat na rychlost, protože je to střední tank a tu rychlost bude potřebovat. zvlášť pokud je takhle nepřesný, tak se bude někdy potřeba, ke přijde dostat hodně blízko, třeba si ho obtočit. No a k tomu je teda potřeba ta rychlost. Maximálka by měla být 56 km za hodinu, přičemž zrychlení by mělo být hodně dobrý. Pravděpodobně je téměř stejný jako u klasický T34. Ono totiž ten motor je úplně stejný, jako má klasická T34, nebo má aspoň úplně stejný výkon. Akorát, že tady ta speciální prémiová T34 bude trochu těžší. Takže tam bude určitě malinka to pomalejší zrychlení. Říkáte si, proč je těžší? No, to je celkem jasný. Je to kvůli tomu přidanému pancíři, co tam je po stranách. Jak na těch pásech, tak i na té věži. No a když už mluvím o tom pancíři, pojďme se na něj podívat, protože to je určitě to, na co všichni čekáte a já na to teda čekám taky. Na korby máme zepředu klasických 45 což by teda nebyl žádný zázrak a budeme si i tak muset dávat pozor. Hlavně je ale pancíř z boku, kde máme i to zakrytí těch pásů. Z boku je tady sice 40, což jako by bylo klasický, ale plus dalších 16 tam máme to krytí. Takže díky tomu je ten pancíř hodně dobrý. A třeba právě pod tady tím úhlem, pod kterým ten tank teďka vidíme. Když bychom trefili ten bok, tak s největší pravděpodobností neprostřelíme. Ze zadu potom má 40, no a na věži ze předu 45, z boku 45, plus zase to pancéřování, co tam je kolem věže. A zezadu 45. A i tam ze zadu na té věži by snad to pancéřování mělo být. Celkově tady ten tank by měl mít 500 HP, což je o 50 víc, než má klasická T-34. Což si myslím, že je hodně dobrý, protože si pamatuju, že když jsem expel tu klasickou T-34, která má jenom 450 HP, tak jsem si na to furt stěžoval. Přišlo mi to, že prostě hnedka mě zničí, dají mi 2 tři rány a už končím. Tady přeci jenom těch 50 HP navíc může zajistit, že nám nepřítel bude muset dát o jednu ránu víc, než nás vyřídí. Celkově si teda myslím, že tady ten tank bude hodně odrážet a to hlavně, když nás trefej z boku pod nějakým tím trošku skoseným úhlem, tak to prostě neprojde. A myslím si, že tady ten tank dokáže potrápit nejednoho protivníka. Hlavně teda mezi těma pětkověma týrama. Je jasný, že mezi šestkama a sedmičkama ten pancíř už fungovat nebude. Takže tam to bude prostě jako klasická T-34. Ale bavíme se o těch pětkových týrech, kam teda doufejme, že tady ten tank se bude dostávat často. Na závěr bychom si ještě mohli říct něco o odhalování tohohle tanku. Dohled by snad měl mít 340 metrů, což teda Není žádný zázrak, no, bohužel. A dosah rádia by měl být nějakých 540, takže to by mělo být úplně bez problému. Rádio by nám mělo stačit na každý mapě. Co bychom si teda řekli na závěr k tomuhle tanku? Podle mě bude takovej, no, asi takovej průměrný, ale když se na něj podíváme, jak vypadá, tak to bude prostě exkluzivní tank bude to takový ten sběratelský kousek, ale hlavně si myslím, že to hodně potěší ty lidi, kteří strašně rádi hrajou s klasickou T34, tou na pátém týru a že budou chtít i tady tu prémiovou T34, protože samozřejmě ve hře je spousty hráčů, kteří mají třeba 3000, 4000 bitev s T34, protože ta T34 se strašně moc zapsala do historie tanků, vlastně bylo jí vyrobeno strašně moc kusů a spousty lidí si oblíbilo. Osudem pětkových týrů je potom, že se nedají bohužel používat třeba v odřadech, což si myslím, že je velká škoda. Bylo by fajn, kdyby časem byl nějaký herní režim, ve kterém bychom mohli uplatnit právě i ty pětkový týry, a nebo třeba sedmičkový týry. Myslím si, že o tomhle tanku jsme si řekli asi všechno, co si o něm zatím můžeme říct. No a mě budou zajímat vaše názory na něj. Co si o tom tanku myslíte a jestli byste ho taky tak moc chtěli jako já. Jakmile se objeví ve hře, tak se ho okamžitě pokusím získat. Napište mi to teda dolů do komentářů, no a my už se pojďme vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a to dokonce rovnou na normální server. Možná, že bychom si k té T34 ještě mohli říct, že její výhody a celkově její přednosti jsou nápadně podobné jako u Gu 4 což je vlastně první tank, který se dá získat za osobní mise. A proto si myslím, že tady ta T34 na tom bude hodně podobně a že právě taky bude získat za osobní mise. A možná, že to trošku předpovídá, že se nám konečně blížej další osobní mise, na který se tak moc těším, protože to bude nová výzva. Tohle videa už to bude ale pomalu všechno, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, taky mě ale můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet třeba mezi sví kamarády, spolužáky nebo na Facebooku. A když už mluvím o tom Facebooku, nezapomeňte se taky přidat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Občas tam něco napíšu nebo přidám nějaký obrázek, tak ať vám nic neuteče. Napište nějaký superový komentáře, že si je potom pročtu. Pokud budete vidět nějaký dotazy, pokusím se na ně odpovědět. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.